Dobrý den, Patrik Urban vás tentokrát vítá u dalšího komentáře pro FX3.cz. Minulý týden americký dolar posílil proti japonskému jenu, proti sterlingu a proti komoditním dolarům, to je tedy australský, novozelandský a kanadský dolar. Proti, proti euru tam nejdřív posílil, později ale smazal většinu těch zisků, takže euro na týdenním grafu vytvořilo svíčku, která uzavřela prakticky na otevíracích hodnotách. Můžeme ji teoreticky považovat za buliš svíčku, pakliže prorazíme nad maximum. Proti švýcarskému franku, tak tam ta týdenní svíčka je sice červená, ale jako ne, ne moc, prostě ta volatilita zase nebyla nějak, nějak velká. Největší pohyby byly proti japonskému jenu, tam americký dolar dosáhl na nejvyšší hodnoty, nebo prorazil nad maxima z roku 2007, dosáhl tak na nejvyšší hodnoty od roku 2002. Za důležité taky považuji průraz pod tohletu dlouhodobou rezistanci na novozélandském dolaru. Novozélandský dolar propadnul pod tyhle minima a dosáhnul na nejnižší hodnoty. Od roku 2010. Jinak žádné zprávy nějak extrémně nepřekvapily. To se může změnit v průběhu nadcházejícího týdne. Prakticky každý den máme nějaké reporty a zprávy, a je to jako jedna důležitá zpráva za druhou. Takže dávejte na ně pozor, protože kdyby došlo k nějakým překvapením, tak by to logicky mělo vliv na trhy a potom ty technické indikátory a jo, řekněme, ty rezistance, supporty zase mají menší váhu. Jo, pak, když se na trhu nic moc neděje, žádný větší překvapení prostě nebyly, tak ty technické indikátory a support rezistance hrají velkou roli. Pak, když dojde k nějakému velkému překvapení, že, tak ta rola je, je menší. Na euro proti dolaru, tak my jsme tady nejdřív prorazili pod tenhle ten důležitý support. To relativně se jako dalo očekávat. Já jsem ukazoval na tyhle ty velké svíčky, které se vytvořily minulý pátek, no předminulý pátek. My jsme tady prorazili celkem poslušně, jsme pokračovali až prostě k nějaké 1.07 něco, jenom 8-18, pak jsme se tady vrátili tak od, středy prostě rosteme nahoru. Vrátili jsme se zpátky k téhle k tomu, k rezistanci, že jo, support po proražení se změnil na rezistanci. Máme tady ty tři klouzavý průměry, který se nám mezi tím ten klouzavý průměr 20 se ještě nepřekřížil, no ale překříží se pravděpodobně zítra. Takže já bych tady prostě pořád to viděl do shortu a díky tomu, že jsme prorazili pod tyhle ty předcházející minimální hodnoty. Že? Tak tady máme nižší minimum, jo? takže teď zase ty minimální hodnoty vlevo budou hrát roli, protože ty budou fungovat, nebo měly by fungovat jako rezistance že? v budoucnu. Jo, no, to je ten rozdíl, že? když když třeba rosteme jo? v uptrendu a vlevo tady prostě nic není, je tady jako prostor, tak proto vstupujeme do longů, protože při růstu nemáme žádný, žádný rezistance. No, naopak. Teď díky tomu, že vlevo máme tady všechny tyhle ty minimální, maximální hodnoty, tak tím. By jsme měli jít do shortu, protože všechny tyhle ty minima maxima, všechny tyhle ty úrovně by měly fungovat jako rezistance. Takže tady první první short na nějakých 1.10, druhý 1.1050, 1.1070 stop a kdyby jsme se dostali až třeba až třeba sem na 11.30, tak tam další short. Já si nedokážu představit, že by euro dokud se nevyřeší ten jo problém s Řeckem a jakože to teda vypadá, že se nevyřeší, tak prostě nedokážu si představit, že by euro rostlo a že by si ty zisky udrželo. Klidně může dojít k nějakému krátkodobějšímu růstu, ale prostě ty ztráty, další nadcházející ztráty jsou pravděpodobné, takže pro mě euro teď pouze do shortu. Na sterlingu ale je situace taková trošku podobná s, tou, jako s tím rozdílem, že tady jsme padali prakticky celý týden, že jo, další nebo další suporty až teprve těch 1,50, to kulaté číslo, takže já bych tady prostě jenom shorty, jo, teď jde jenom o to, jo, kde do těch shortů vstoupit. No a všechny tyhle ty maximální hodnoty, že všimněte si, že ty maximální hodnoty jsou nižší a nižší, minimální hodnoty jsou nižší a nižší. To znamená, že kdykoliv se dostaneme tak nějak někam prostě blízko maximálních hodnot předcházejícího dne, tak tam můžeme o tom shortu jako pouvažovat. Stop může být pár bodů nad tím maximem a uh, mezi tím, že se nám překřížejí ty klouzové průměry, které zase nám budou dávat další uh, jako důvod, uh, nebo další faktor rezistanční. Uh, takže tady zase shorty, pokud možno nějakých 53 50 350, uh, někde tam. Uh, můžeme si zakreslit třeba na nějakou takovouhle trendovou čáru, takže můžeme, se, můžeme klidně tady pár dní konsolidovat, až se jí dotkneme, tak potom zase můžeme padat dál, ale tady prostě nevidím, nevidím důvod, proč vstoupit do longu, do longu až na těch 1,50, zatím, zatím ne. Na dolar proti švýcarskému franku, tak tady ten růst mě moc nepřekvapil. My jsme se tady dotkli týhle hranice 95. Já jsem tam teda do šortu nešel, protože jsem spíš očekával, že prostě půjdeme trošku vejš a dostaneme se až někam k těm 98, 99. Že středa, čtvrtek, pátek padáme. Nicméně pro mě je důležitá ta vyznačená hranice těch 93. Dokud jsme nad 93, tak bych raději do těch longů jako je sice hezký, že ten švýcarský frank posiluje, ale prostě do šortu bych tady nešel. No, takže buď to do longu na 93, anebo do longu při průrazu nad tyhle předcházející maximální hodnoty, to je těch 95-50. Dolar proti japonskému dolaru, tak tady nám to vyšlo velmi pěkně, že jo, tady eh, my jsme, dostali jsme se na ty maximální hodnoty, že jo, za eh, někdy od začátku eh, března, jo, to, to jsem považoval, proto jsem minulý týden, že jo, smazal tu rezistanci, kterou jsem tady měl vyznačenou mnoho měsíců, Uh, od té doby teda, že ten pár roste a roste. Tady nám to dokonce do, jako dokonale vyšlo i z hlediska těch obcí. Já jsem se na to koukal, že před dvouma týdnama jako to načasování bylo dokonalý. Jo, uh, ten tříměsíční středu byl 350 bodů, spod byl nějakých 119,40 takže break-even je nějakých prostě 122, a teď už máme prostě 124,10, takže teď už, teď už je ta pozice v pohodě. Já, by, já bych tady rozhodně nešel do shortu. Je sice pravděpodobné, že se dostaneme třeba zpátky někam prostě na 123, možná 122,70, ale já bych tady rozhodně do shortu nešel, protože když takhle prorazíme, že jo, na. Za když prorazíme na maxima po takhle dlouhé konsolidaci. A ta konsolidace vlastně byla půl roku. Tak to je první důvod, proč nejít proti trendu. Druhý důvod je, že dosáhli jsme na nejvyšší hodnoty od roku 2002. Tady my pravda máme na tom měsíčním grafu, tyhle to jsou ty maxima, které jsme prorazili. Máme tady další maxima někde tady, jo, to je nějakých 125,50 a tam můžeme vstoupit do menšího shortu, ale jenom eh, jako krátkodobého. Rozhodně bych, rozhodně bych nevstoupil na 125,50 do nějakého dlouhodobějšího shortu s cílem prostě tisíc bodů. To je jako rozhodně ne. To je jako potom, jestli se dostaneme na tyhle ty maxima, to je prostě 135, tak jako potom tam do shortu ano. Ale to je dalších tisíc bodů, takže eh, to je poměrně předčasný o těchto těch hodnotách hovořit. Na, eh, na té rezistanci 125,50, tak tam můžeme chvilku konsolidovat, ale já bych tady opravdu do, do těch shortů bych se bál, protože dokud, dokud neprorazíme pod nějakých 121,50, tak jenom longy, Jo, tady prostě ty shorty nedávají smysl. E, může, může dokonce dojít že, ke stejné situaci, jako e, ke který došlo e, v průběhu tohohle toho růstu, kdy e, bylo poměrně náročné jako do toho rozjetého vlaku naskočit, protože e, tady prostě člověk vždycky čeká na nějaký retracement a ten retracement vlastně nikdy nepřišel a prostě pokračovali jsme dál a dál a dál. Jo, a e, ten první retracement přišel až teprve prostě po pohybu jo, z 1.05 až na 1.20. Prostě ohromný pohyb. Takže kdo říká, že se nemůže něco takového stát i teď. Já si teda nemyslím, že se dostaneme až na těch 135 bez nějakého většího retracementu. To, jako, to bych se divil, ale zase technicky prostě po takovéhle konsolidaci tak jenom longy. A kdyby jsme prorazili nad tyhle ty maxima ze čtvrtka, pravda, ta čtvrteční svíčka je, jako můžeme ji považovat za bearish svíčku, pokud by došlo k průrazu pod ty minimální hodnoty. Dokud, neprojde, dokud nedojde k průrazu pod čtvrteční minimum, tak ta svíčka, byť, byť ji můžeme považovat za bearish signál, ale ten signál, jako takový signál do vstupu do shortu, není dán vytvořením té svíčky. Ten signál je dán proražením pod to minimum. To je ten velký rozdíl. Jo. Tím, že tady zatím prostě máme že jo, vyšší maximální hodnoty, vyšší minimální hodnoty, není důvod, proč do toho uh, shortu vstupovat. Takže tady vstoupit prostě. 123,75 a stoplos plus 123,35, nebo bychom ho, ho dali ještě takhle 123,25, aby jsme měli eh, ten stop pod tímhletím maximem. Jo, tak ten stop je relativně malý, prostě, že je to, eh, je to pár bodů a přitom je to už v dobrém uptrendu. A eh, jestli ten uptrend zůstane takhle silný, tak jak je, tak opravdu že můžeme jít e, mnoho set bodů dál. Takže tady rozhodně se nesnažte prostě tady vstupovat do nějakých shortů, to by mohlo skončit jako velmi nedobře. E, spíš jde o to, kde vstoupit do toho longu. O. A tam můžete, že jo, když, když se podíváte třeba na e, hodinový graf nebo čtyřhodinový graf, tak tam potom, e, když se nám vytvoří takovýhle e, jako takovýhle krátkodobější supporty, tak ty supporty jsou relativně malí, relativně úzký, ta zóna je úzká, ale přitom kdykoliv jsme se do ní dostali a jakože jsme se teda dotkli že, několikrát, tak se dá že toho využít pro vstup do toho longu. No, třeba na tom, na tom hodinovém grafu, tak prostě dokud neprorazíme, neuzavřeme pod ty, pod ty tři klouzové průměry, tak prostě můžeme vstoupit prakticky kdykoliv. Takže dolar jen longy, nebo vůbec ty longy na jakýmkoliv páru proti japonskému jenu. Australský dolar, tak my tady sice padáme, nicméně máme tady tuhle tu důležitou zónu, takže zatím do longu ne, ale kdyby jsme se dostali ještě o nějakých prostě 50, 60, 70 bodů níž, tak tam myslím si, že za ten long to stojí. Samozřejmě můžeme propadnout a že jo, nezapomeňte, že novozelandský dolar propadl pod předcházející minima, to znamená, že je dobrá pravděpodobnost, že australský dolar bude následovat, protože velmi často tyhle ty dva komoditní dolary obchodují jako společně. Nicméně zatím se tak nestalo, navíc že v Austrálii se bude rozhodovat o sazbách a četl jsem, že pár ekonomů jako počítá nebo očekává snížení sazeb, takže tady lze jako Může dojít k průrazu pod tohleto minimum. Nicméně, prostě když, když vidím na grafu takhle dobře vyznačený support, jo, několikrát otestovaný na dlouhodobém de, denním grafu nebo týdenním grafu, tak si myslím, že to prostě za ten short stojí. Jo, 100 plus 70 bodů, take profit 100 bodů. Jo, myslím si, že to jednou, dvakrát do toho longu lze vstoupit. Čím víckrát to testujeme, tak tím, víckrát, tím se zvýší že jo, riziko, že dojde k průrazu, ale za ten long by to tam asi stálo. Naopak na novozélandském dolaru, že jo, tady jsme prorazili pod tuhle tuhletu zónu, ta byla důležitá i na týdenním grafu, tady do dokonce i na měsíčním grafu. Tím, že jsme pod, tak teďkon jenom shorty a vlastně teďkon cílujeme nějakých 66. Samozřejmě, že jo, uvidíme, jako co se bude dít, ale prostě dokud neuzavřeme nad 74, tak jenom shorty. Tady prostě do longu, do longu ne. Kdybychom se vrátili někam zpátky na 72,40, tak tam vlastně mezi tím se nám tam dostanou ty klouzové průměry, že jo, máme tady tu zónu, takže tam ty shorty by vypadaly docela dobře. Kanadský dolar, tak ten prorazil nad tuhletu důležitou rezistanci, která se nám přeměnila na support. Teď překřížily se nám ty tři průměry. Pravda, ta čtvrteční a páteční svíčka, tak ta vypadá na jako retracement, že jo, tyhle ty svíčky velmi často značí zvýšené, ša, nebo zvýšen, zvýšenou šanci na, na pád. Nicméně to, že máme ty tříklozové průměry a ten support pod, tak já bych prostě do shortu na základě těchto těch svíček nevstoupil. Jo. Představte si, kdyby se úplně stejná situace vytvořila, úplně stejná formace, kdyby se vytvořila na těch 23,70 tak tam by, to byl, tam by to byl short jako víno. Tím, že se vytvořily tyhle, ty, tyhle ty svíčky nad tou rezistancí, tak proto bych do toho shortu e, nevstoupil. Jo, to, je ten ohromně, to je ten e, ohromný rozdíl. Takže naopak pro mě prostě dokud neuzavřeme pod 23.30, tak jenom longy. Jo, dokážu si představit, že prostě spadneme na těch 23, 30, 23, 50 a tam se asi odrazíme a potom půjdeme zpátky vejš. Ale dokud tady e, Jo, do, dokud neprorazíme a neuzavřeme pod tu zónu, tak prostě tady e, longy. Euroky e, Sterlingu, tak my jsme tady nejdřív prostě trošku padali. Škoda, že jsme se nedotkli těch 70-35, to by vypadalo technicky výrazně lépe. E, máme, vytvořila se nám tady ve středu taková svíčka, od té doby e, rosteme. V pátek jsme se dotkli, že jo, těch 72, ale Uh, prostě jít proti takovýdlemu, byť třídennímu, uh, což je že velmi jako krátkodobý trend, ale uh, můžeme ho považovat za trend. Tak já bych tady prostě do shortu nevstoupil, ale uh, raději bych vstoupil do shortu na vyšších hodnotách nežli do Longu na těchto hodnotách. No, takže tady Long na 70-30. ano, Long na 71, 80. ne. Kdyby, jsme, kdyby, se dost, kdyby se trh dostal až někam 72, 70, jo, tak tady prostě aspoň můžeme vstoupit do šortu na základě že těch předcházejících maximálních hodnot. Jo, ale to, že jsme takhle prostě na 72, tak tady asi nic, abych raději počkal, až teprve prostě, co se, co se stane. Německý akciový trh, tak to je taky jako tady frustrace prostě. Jo, my jsme tady měli takhle pěkně vytvořený downtrend, že drželi jsme se pod touhletou rezistancí, pak jsme prorazili nahoru, no a potom samozřejmě, že jo, prostě e, prorazili jsme zpátky pod tuhletu e, po tu rezistanci, která se změnila že jo, na support. Jo. Teď se zase změnil ten support na rezistanci. A pro mě byla důležitá tahle ta svíčka, že jo, tady jsme prorazili nad maximum, ale uzavřeli jsme velmi hluboko pod těma třema předcházejícíma minimálníma hodnotama, takže to byl takový jako signál, že tady jako pozor, tady to vypadá na pád. no a jakmile došlo k průrazu pod tyhle ty minimální hodnoty té červené svíčky, tak prostě tady nic. No. Uh, upřímně tady prostě, dokud neprorazíme nad 12 000, tak tam by, prostě, tam by jsme mohli mít buy stop, anebo mít Uh, limit, buy limit, jo, někde na 11 300, někde tam. Jo, tady se mi prostě ten graf nelíbí, tady to vypadá tak jako trošku zoufale. Um, ono podobně, podobně zoufale vypadá uh, americký akciový uh, index, SP. Tak tady jsme krásně prorazili nad ty maxima, drželi jsme se tam, pak jsme prorazili. Jo, prostě co chcete s takovýmhle grafem dělat. Jo. Takže eh, pro mě tady nic, long 2040, short prostě 2160, já tady prostě nevím ale rozhodně to teda, rozhodně to nevypadá tak dobře. Oni ty, ty tři klouzové průměry pořád ještě jako mířej nahoru, takže ten uptrend jako pořád ještě ho můžeme považovat za, jako za relevantní, ale to, že máme že sérii nižších minimálních hodnot a sérii nižších maximálních hodnot, tak to se mi teda rozhodně nelíbí a Pakli, že byste chtěli vstoupit do longu, tak pouze po proražení nad tuhle tu dolů mířící trendovou čáru. A tady vynechám tyhle ty krosy a Podíváme se na australský dolar proti novozélandskému dolaru. My jsme se dostali, krásně jsme otestovali ten, ten support na 0,570. Já jsem tam do longu nevstoupil. Byť teda ta svíčka vypadala opravdu jako hodně pěkně, ale tady to prostě vypadalo, že jako půjdeme trošku níž. Evidentně jsme nešli, takže tady, tady taky jako vyčkáváme. Já si pořád ještě myslím, že dojde k hlubšímu retracementu, kde potom můžeme naloudovat ty hodně dlouhodobý longy. A poslední bude tradičně zlato. Zlato tady drží se nad, tě, nad, těch 1170, ale já bych tady prostě do toho longu jako nevstupoval, protože ta, ta svíčka pravda vypadá docela slušně. V pátek jsme prorazili nad maximum. Ale prostě mně se to tady moc nelíbí. A že pak, když bude americký dolar dál posilovat, a myslím si, že ano, tak zlato spíš by mělo mít tendenci že oslabovat. Takže proto bych raději do toho Longu vstoupil na 1140. Ono velmi často je nejlepší pozice žádná pozice. A tohle je jeden z těch případů. Jo, kdybych si měl vybrat, tak jako raději long než short jo, proti, proti těm minimálním hodnotám, ale rozhodně to tady nevypadá nějak super. Takže eh, ani do shortu, ani do longu, eh, long na 1140, nebo short prostě na výrazně vyšších hodnotách, ale tady jinak, jinak nic. Takže to je pro tento týden všechno. Budu se těšit na příští týden, a ať se nám daří. Mějte se, na shled.